Cause you're a sky, cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart. Cause you're a sky, cause you're a sky full of stars. Cause you light up the path. Sandí, našel jsem ti nějaký holky. Čau. Tak co, bereš je? Nejsem zadechaný, je to v pohodě. Ty schody, co byly dolů, oni byly pětkrát takový zase nahoru. A hlavně jdem touhletou tajemnou jeskyní. Jak je vidět? Tak tady už jsou mraky, táhnu se přes ty hory, je to krásně vidět. Ta pára, jaká byla fotka ze spoda, a teď je tady docela zataženo, fouká a je mi zima. No a pohled od země, od silnice, kde jsem byl až, to není moc vidět. Ale tamhle nahoře, kde ty mraky úplně, tak tam ze zhora byly ty původní fotky. Nádherný výhled. Super, to anglický počasí konečně zmizelo. Podařilo se někomu už procházet se na letišti, na přistávací ploše. To je prostě masakr. Tam byly značky.
to upozorňovali, že není přicházet.